Sám si s Kaiganem přece neporadím. Musím přivést posily.
Dobrý den, Dobrý den, pane sestře. Dobrý. Veliteli Gerhane, žádám tě o doprovod do vesnice Svanemen, k doupěti Kaiganyho. Jak se to má s vaším plánem na ulovení, soudče? Kaigan je silný a odolný. Buď bez obav. Budu mít připraveny žíravé krápníky, které jsou spolehlivým prostředkem i na takového netvora, jako je ten náš. Potom nestrácejme čas. Nechť mohu splnit rozkaz. Budu vás očekávat i se stráží na nádvoří, jakmile budete připraven. Děkuji, Gerhane. Bude nás doprovázet ještě jeden muž, jenž se nyní nachází v přístavu. Jakmile jej vyhledám, jsme připraveni. Kapitáne Kalendere, jsme připraveni na výpravu. Jste také hotov s vašimi povinnostmi? Přesně tak. Dejte mi nyní jen chvilku a hned jsem při vás. Připraven jít.